Já vás všichni zdravím. Ti, co mě bedlivě sledujete, tak teďka zbystřete svoji pozornost. Je potřeba dobře sledovat to, co natočím a je taky potřebovat pořádně se koukat na případně vložené titulky do toho videa, které ještě jako doplňují ty komentáře jde o to, že se nestačím divit, jak někteří jsou schopni se ptát na věci, které jsou v tom videu jednoznačně řečené. Takže pokud se mě u videa o bezpečnosti létání, který se dal teď naposledy, objeví dotaz typu mám RC model letadla o rozpětí 650 mm, které váží 260 gramů, co mám dělat. Tak nevím, co si o tom člověku mám myslet. Protože v tom videu jasně bylo, a to i v titulcích uvedeno, že pokud mám model letadla těžší jak 250 gramů na rozpětí vůbec nezáleží, tak už musím provést. Registrace toho modelu a provést registraci pilota v rámci toho online testu, že? Projít tím online testem. Takže třeba tento dotaz mě přišel naprosto bezpředmětný. A nebo ten člověk to video vůbec ale vůbec neviděl a prostě jenom ten dotaz napsal, že viděl něco o bezpečnosti v nadpisu toho videa. Další věc je, že. Chápu lidi, že mají obavy. Ale prostě ptát se, jsem v modré zóně. Musíte si uvědomit, a to už jsem taky dělal na to videa, jak se chovat v modré zóně. Modrá zóna, červená zóna, žlutá zóna, to jsou zóny, které má ve své působnosti DJI. DJI má ty svoje zóny, to znamená modrou, červenou a žlutou, která byla vytvořena, tak vy víte, že v červené vůbec nenastartujete motory, ale ani vám to neumožní vzlet. A to ani po tom, co byste chtěli v podstatě zadat pomocí telefonního čísla a odblokovat si to jo, formou SMS, kdy vám přijde autorizační kód. Ve žluté zóně vás to pouze upozorní, můžete normálně letět. Modrá zóna většinou se nachází v přistávací dráze toho daného letiště. Tak v této zóně vy startovat sice nemůžete, ale jste schopní si pomocí vašeho telefonního čísla přímo na tom místě tu zónu na 24 hodin odblokovat. I v tom ctr -ku. ano. A dokonce tam vám DJI vůbec neomezuje výšku, jestli máte letět 100 metrů. Vy tam když můžete letět 500 metrů. Je to na vaší zodpovědnosti. To znamená, modré zóny už jsem dělal nedávno s RM2, jak jsem ukazoval, jak Air 2 dokáže letět v morné zóně v CTR. Potom, co jsem zavolal na věž, která mě to v podstatě potvrdila. Ale dobře, byl jsem do 5,5 km vzdálenosti od stažného bodu letiště. Ano. všecko v té bezpečnosti je o zdravém rozumu. Takže pokud já opravdu si dám práci a vylezu z Minim 2 na kopec, který se nachází nad inverzí, kterou si chci zdokumentovat zcela v souladu s předpisy, a ten kopec má zaoblený tvar anebo má rovinku, třeba jako na Pálavě a pak se to už svažuje dolů k vesnicím, k a okolí, nebo je tam ten sráz, kde lítáme s větroňama v podstatě na svahu, když fouká vítr, tak je logické, že se nemůžu striktně držet toho, že já vylétnu tím dronem do té výčky, ale co mám dělat, jak tam byl ten dotaz, když se dostanu 10 metrů a jsem nad tím srázem. Ano, podle regulí byste okamžitě měl sklesat do takové výšky, abyste byl zase na 120 metrech. Ale pokud jsem na kopci, mám perfektní rozhled, je dobrá viditelnost, dokážu vyhodnotit letový provoz a žádný letadlo kolem mě není. A i kdyby se blížilo, tak jsem v takové výšce a vzdálenosti, že okamžitě můžu k sobě přiletět. Mluvíme o vizuálním kontaktu s dronem, tak neřeším to, že jsem si odletěl 10 metrů na ten sráz. Lidi, uvažujte trošku selským rozumem. Uvědomte si, že nelze reagovat na každý váš dokaz. To bych nesměl chodit do práce a musel bych jenom sedět u toho počítače a pouze a pořád dokola reagovat dokonce na dotazy, které se opakují a budou opakovat. Možná by vám mnohým pomohlo nějaké školení, které tady na základě té nové legislativy poskytuje za úplatu Dron Pro, spousta dalších jedinců, kteří se zabývají nejen prodejem droní techniky, nebo byste měli strávit nějaký čas si na těch materiálů, ale zase chápu, že je snaha o striktní dodržování každé drobnosti, i co se týče toho upraveného doplňku X, ale zase jsme lidi, takže je potřeba opravdu vyhodnocovat situaci a chovat se tak, aby jsme zbytečně sebe a hlavně cizí lidi kolem sebe neohrozili a to je celá ta věc. Mít podvědomí o nějakém základu, který by se měl dodržet, ale pak už to vlastní lítání na tom místě musíte opravdu vyhodnocovat na základě svého vlastního uvážení. A buď se chováte tak, že nic nespůsobíte, anebo hod se tak nechováte, ale pochopte i mě, že jsem že mě baví dělat tady ty instruktáží návody, že mám rád jako testování letadel, dronů, prostě kde mohou nastat jejich problémy, kde jsou jejich limity, ale není v mých silách prostě výjít každému vstříc, to je za prvé. Za druhý se můžu i lehce zmílit, to znamená, pak jsou jedinci, kteří mě hnedka tahají za slovíčko a jsou schopni se se mnou dohadovat přes Facebook, přes Messenger, anebo na mě osobně útočit absolutně z nonej účtu, jenom aby si, jak se říká, na mě zgusli. A to je velice nepříjemný a zabírá to taky zbytečně mýho času. To znamená, je potřeba opravdu trošku se mnou spolupracovat a sám být trošku aktivní a ty informace si dokázat v tom videu, v tom příspěvku nebo v tom odkazu, který tam dám, najít. Protože jinak se to dělat nedá. Takže ty videa samozřejmě budu točit dál, ještě vám tu bezpečnost klidně zopakují, to není problém v rámci nějakého testu toho dronu, ale ale je potřeba fakt vzít rozum do hrsti. Jo, takže já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám to trošku nastínil, jaká je současná moje situace, ještě v současné době. A já věřím, že ty předpisy časem, jak se říknou, sednou, každý si na ně zvykneme a pokud většina z vás lítala do současné doby na základě zdravého rozumu, tak jste se určitě do žádného problému, tak jako já, nedostali a ani nedostanete. Ale je to taky na zodpovědnosti každého z vás. Takže díky za pozornost a opět říkám, lítejte s rozvahou.